No to je šikovná holka, jak ona umí krásně. No ale to tam. Ne, musíš to tam pěkně prostřít. No a ponožičky si tam. Ponožičky. Ale to tam. Ne. A ponožičky si tam daj. Tak, Ponožičky. tam je díl. No a ponožičky si tam daj. Pačucháče. Panťucháče, no dej na topení, pěkně vysušit. Oni jsou šamoky. No, No. musíme to říct babice, jak umíš krásně, Oni jsou šamoky. Jsou jak umíš mokré. krásně sušit prádlo. A dala vingami. No, grindák. Už není žádný vingami. Ne, už není. Tak Už je grindák. opěrný. Všeopraný, no. Už není špinavý. Ne. Tak ho pěkně jde Už vysušit. je vypěrný. Pěkně ho jde vysušit. A musím skádat. A musím to skádat. Na papaní ty ponožky. A ty ponožky musím skádat na to. To je šikovná Nedá si holka. skádat. No. To je ale šikovná Tady holka. to si skádat. Ano.